Tak, dobré ráno. Vidím, že včerejší přednáška o termodynamice vás vyčerpala, nebo vyčerpala aspoň půlku z vás, kteří dneska nepřišli. Dneska budeme pokračovat trošku v podobném duchu a navážeme na tu včerejší přednášku, kde jsme si řekli společně o zákonech a parametrech termodynamických, které nám říkají, zase když to trošku sformuluju jinak než včera, které nám říkají, kterým směrem je rovnováha. Kterým směrem je rovnováha? Dolů. Záleží, jak si to nakreslíte, ale jasně, ale dolů v jakém smyslu? Po křivce dolů? Něco uprostřed, to záleží. Obecně, jako narazíme na rovnováhu mezi Jasně, ale to, co jsme si říkali včera, tak pomocí nějakých jiných parametrů nám to řekne, kterým směrem z toho stavu, kde jsme teď, ta rovnováha je. Jako kterým směrem půjdeme směrem k rovnováze a kterým směrem bychom šli od rovnováhy. Tak, dalo by se říct, že když jdeme s klesáním Gibbsovy energie, to znamená, když jdeme po směru té nějaké křivky, kde Gibbsova energie toho systému klesá, tak se přibližujeme k rovnováze. A naopak, když jdeme směrem, kde Gibbsova energie systému stoupá, tak jdeme směrem pryč od rovnováhy. Získali jste tenhle dojem včera z té přednášky? Vidím, že většina asi ne, ale to by měl být jeden z těch závěrů, ke kterému jsme došli na konci, že teda Gibbsova energie, respektive změna Gibbsovy energie, nám říká, kterým směrem je rovnováha. Jestli jdeme směrem k rovnováze nebo směrem od rovnováhy. A proč nám to říká? No protože v rovnováze je minimální Gibbsova energie, tam dosáhne systém minima Gibbsovy energie. A jak jsme si ukázali, tak změna Gibbsovy energie je jenom s opačným znaménkem změna entropie celého vesmíru nebo systému a okolí. A tudíž, když v rovnováze se dostaneme na minimum Gibbsovy energie, tak se zároveň dostaneme na maximum entropie pro ten daný systém. Jo? To je ten důvod, proč to funguje, protože druhý termodynamický zákon nám říká, že entropie nemůže klesat, může buď stoupat, anebo teda v těch speciálních případech reverzibilních zůstat stejná. Tak, to jsme si řekli včera a všechno to platí. A dneska k tomu přidáme ještě druhý pohled, bez kterého by to celé pro naše buňky nebo cokoliv, planety, sluneční soustavy a tak dále, nedávalo úplně dobrý smysl. A musíme se podívat dneska na to, jak rychle se k té rovnováze dostaneme. Takže termodynamika nám říká, kterým směrem je rovnováha. Jo, jestli spontánně půjdeme tímhle směrem nebo tam tím směrem. Dneska se budeme bavit o kinetice, o chemické kinetice. A ta nám říká, jak rychle jsme schopni té rovnováhy dosáhnout. Čili rychlost reakce a směr reakce jsou dvě věci, které sice spolu trochu nějakým způsobem souvisí, ale bude dobré, když si je představíte jako dva aspekty, které jsou jako oddělené od sebe. Uvedu příklad. Existuje ve vesmíru nemálo dějů, které jsou termodynamicky výhodné, spontánní, měly by nastat z termodynamického pohledu, když nastanou, tak dojde k poklesu Gibbsovy energie, ale reálně je vůbec nevidíme, že by nastávaly. Dobrým příkladem proto je třeba existence diamantu. Diamant je jedna z forem jakého prvku? Uhlíku. A uhlík má také jiné formy, jako třeba grafit. Diamant je ten, který jsme začali, ale ano, je to pravda. Grafén, jasně, jo, grafit, grafén, speciální dvojrozměrná struktura, pak nějaký amorfní uhlík jako saze nebo něco takové. Prostě má různé jiné formy. Z termodynamického hlediska, když bychom změřili Gibbsovy energie těch jednotlivých forem, tak diamant je ta termodynamicky nejnestabilnější, nejnevýhodnější. Má vyšší Gibbsovou energii, než mají ty ostatní formy.
Termodynamika nám říká, protože spontánní děje tečou nebo prostě pohybují se směrem k rovnováze, tak termodynamika nám říká, že by se diamant měl přeměnit na grafit nebo na saze. Jo? Spontánně, aniž bychom mu dodávali nějakou práci, aniž bychom museli cokoliv dělat. V přírodě tohle ale, nebo běžně tohle nevidíme. Když si koupíte diamant nebo ho někde máte, tak prostě nevidíte na něm žádné změny a on se na ten grafit prostě ne a ne přeměnit. Jo? Že to, ten slogan, se kterým přišla ta firma, která obchoduje se všema diamantama a má jich plné skříně, protože diamantů je obrovský přebytek a oni udržují ty ceny na vysoké hodnotě tím, že vlastně nepouští, že skoupili všechny diamantové doly a nepouští je do oběhu, tak jejich slogan je, že diamonds are forever. Jo? Diamonds are forever, to je sice pravda, ale není to kvůli termodynamické jako stabilitě, protože diamant není stabilní, ale je to kvůli tomu, že ten diamant je stabilní kineticky. Takže on by sice chtěl se dostat do té rovnováhy a přeměnit se na ten grafit, chtěl v uvozovkách, jo, termodynamika by ho tím směrem posunovala, ale protože ta přeměna diamantu na grafit je vlastně tak nepravděpodobná, dostaneme se k tomu, co to znamená, nebo proč je nepravděpodobná, že reálně nenastává. Když byste ale ten diamant vzali a zahřáli ho na nějakých 600 stupňů bez přístupu kyslíku, tak se přemění na grafit. Když byste ho zahřáli v přístupu kyslíku, tak zhoří. To asi víte, že diamant docela dobře hoří, je to velmi hořlavá věc. Najděte si na YouTube videa, jak spalují diamanty. To jako, opravdu to není ten nejstabilnější drahokam, který si můžete koupit. To, co rozhoduje o rychlosti té reakce, teda není termodynamika, ale je to kinetika, jsou to nějaké kinetické parametry. A o těch se budeme dneska bavit, protože takovýchto reakcí, které termodynamicky jsou sice výhodné, měly by spontánně proběhnout, ale neprobíhají, dokud jim nějakým způsobem neulehčíme. Pořád to tak jako říkám nejasně, ale za chvilku bude jasněji, co tím myslím. Tak jsou taky v našem metabolismu a v našich buňkách. Spousta věcí, spousta reakcí, o kterých se potom budeme bavit v těch metabolických drahách, by bez přispění nějaké kinetické pomoci prostě neproběhla, i když termodynamicky jsou výhodné. Když se podíváme obecně na tu kinetiku, tak si můžeme definovat rychlost reakce. Jo? Můžeme nějakým způsobem změřit rychlost reakce. A tu rychlost reakce většinou měříme tak, že měříme změnu množství nějakého produktu té reakce, většinou jenom jednoho z produktů, nemůžeme měřit oba dva zároveň, když to je pak stechiometricky už stejné. Takže změříme změnu koncentrace, změnu množství nějakého produktu za jednotku času. Samozřejmě všude v učebnicích a i z nějakého matematického hlediska je výhodnější používat ten diferenciální počet, tu notaci diferenciální, kterou já chápu, že ne všichni jste třeba diferenciální počet měli na střední škole, takže vás tím nechci zatěžovat, ale v podstatě to je změna za nekonečně krátký okamžik času. Jo? Je to jakoby ta delta, změna za nějaký čas, akorát tady je nekonečně krátký ten čas. Nebudu s ním dál operovat, ale jenom abyste věděli, že se většinou se setkáte s touhle formulací. Ekvivalentní téhle formulaci je, když se podíváme na změnu koncentrace reaktantů a dáme před to záporné znamenko. Takže reaktantů ubývá v čase a produktů stoupá v čase, jejich koncentrace nebo jejich množství. Jo? Takže takhle je definována rychlost reakce. Jo? Podíváme se na to, kolik toho vzniká nebo kolik toho případně nějakým způsobem zaniká. A je to tahle ta rychlost reakce, která nás zajímá, protože když ta rychlost je extrémně pomalá, tak ten děj nenastane, jak už jsem říkal, i když termodynamika by nám měla říkat, že by nastat měl. Ta rychlost reakce pro nějakou konkrétní reakci závisí na různých faktorech a ze samotné té reakce nebo ze samotné stechiometrie, řekněme, nelze úplně zjistit, na čem bude přesně ta rychlost záviset. Abych to vysvětlil, můžeme si představit, že rychlost reakce úplně obecně závisí, tam nějaká konstanta, a závisí na koncentracích těch jednotlivých reaktantů, takže já budu psát reaktant 1, reaktant 2,
a tak dál, podle toho, kolik jich tam těch reaktantů je, s nějakými exponenty x1, x2 a tak podobně. Neděste se toho, to je nějaký obecný jako popis toho, jak můžou reakce probíhat. Já vám teďka řeknu konkrétní příklady a vysvětlím, jak je to vlastně komplikované, nebo že se to musí zjistit experimentálně, že to nejde zjistit žádným jiným způsobem. Může se stát, že nějaká daná reakce probíhá konstantní rychlostí. Takové reakce existují, jsou to reakce, které prostě když nasadíte nebo prostě dáte dohromady ty reaktanty, tak oni poběží pořád stejnou rychlostí, i když bude ubývat třeba koncentrace těch reaktantů, ale běží prostě pořád stejnou rychlostí. Jo? Těmhle těm reakcím se říká reakce nultého řádu, protože žádným způsobem nezávisí na koncentraci těch reaktantů. Já jsem vám tady napsal, že v tom obecném případě závisí na koncentraci reaktantů, ale jenom když si představíte, že tady to x1, x2 jsou všechno nula, ty exponenty, tak vám vyjde, že to závisí jenom na té konstantě, nebo závisí na konstantě, je to prostě konstantní rychlost. Jenom zakývejte, že vám to dává smysl, co jsem teď řekl, jo? Jenom si představte, že ty exponenty jsou nula a všechno to platí. Jo? Stejně tak můžeme mít reakce prvního řádu a ty závisí na koncentraci některého z těch reaktantů. Jednoho z těch reaktantů. Jinými slovy, když si nasadíte tu reakci ve zkumavce nebo v čemkoliv, tak ta reakce začne velmi rychle na začátku, dokud je toho reaktantu hodně, a pak se ta její rychlost vlastně exponenciálně nějak jako snižuje. Jak se snižuje dostupnost toho reaktantu, až potom asymptoticky půjde k nule, jak ta koncentrace toho reaktantu se snižuje. Tohle docela dává smysl, čím méně máte reaktantů, tím je menší pravděpodobnost, že se najdou, že se srazí a tím pádem ta reakce se zpomaluje. Tohle by byla teda kinetika prvního řádu. Stejně tak můžeme mít kinetiku druhého řádu. Tady ta rychlost bude záviset na koncentraci dvou reaktantů. Jo? Zase je to docela snadno představitelné, prostě musí se ty dva reaktanty srazit, jo? Takže prostě ta rychlost bude záviset na tom, kolik jich tam je v té reakční směsi. Tyhle ty druhy kinetiky, jak jsem naznačil už na začátku, nezávisí na tom, jaká je stechiometrie té reakce. Čili nezávisí na tom, kolik tam reálně těch reaktantů spolu reaguje. Závisí na konkrétním reakčním mechanismu, co se tam přesně děje, jak se ty molekuly dávají dohromady. Jinými slovy, to, jestli pro danou reakci platí kinetika 0. 1. 2. nebo nějaká komplexnější, prostě nějaký komplexnější kinetický řád, se dá zjistit jenom tak, že tu reakci uděláte a změříte tu rychlost a zjistíte, na čem závisí nebo nezávisí. Jo? Tak to jenom, abyste se seznámili s tím, na čem všem, nebo jako jak může vypadat ta, nebo na čem všem může záviset reakční rychlost nějaké dané reakce, a jenom, že to prostě nejde vydedukovat z toho, co vidíte na papíře napsané, ale že to potřeba prostě experimentálně zjistit. Tak. Samozřejmě, a to asi víte, vždycky se na to ptáme na přijímačkách, myslím, nevím, jestli tam bylo letos, ale asi taky víte, že reakční rychlost závisí na nějakých fyzikálních parametrech taky. Na čem závisí reakční rychlost? Na kterém fyzikálním, na kterých fyzikálních parametrech? Tak, závisí rozhodně na teplotě. Závisí rozhodně na teplotě, a k tomu se teďka za chviličku dostaneme, proč je to důležité. Na tom tlaku, to je, prosím? Může to být u plynu, kde to něco jako způsobuje, ale tlak většinou víc ovlivňuje třeba ty termodynamické parametry. To znamená tam, kde se ustaví rovnováha nebo prostě mění tyhle věci. Jo. Může to za určité okolnosti samozřejmě i ovlivnit rychlost. Jo. Ale je to teplota a za chvilku si uvidíme, jaký ten vztah mezi teplotou je. Takže znova zopakuju, protože to je jedna z důležitých věcí, kterou byste si dneska měli odnést. Termodynamická věc, to znamená, kde je rovnováha, které procesy jsou spontánní, nesouvisí přímo s tím, jak rychle reakce proběhne.
Tím, že jsem už řekl, že existuje spousta procesů, které chtějí proběhnout, jsou spontánní termodynamicky, ale probíhaly by příliš pomalu, tak i v evoluci života a samozřejmě potom v chemické technologii a tak dále, se vyvinuly metody, jak reakce zrychlit. Řekli jsme si, že reakci můžeme zrychlit obvykle tím, že zvýšíme teplotu, no skoro vždycky to takhle platí, ale pro živé organismy tohle ne vždycky úplně je proveditelné, protože nemůžeme úplně snadno zvýšit teplotu našich buněk na libovolnou teplotu, na 600 stupňů, na 1000 stupňů, aby ty reakce proběhly dostatečně rychle. Navíc by to bylo energeticky vlastně extrémně náročné. Bychom museli vydávat, nebo živé organismy museli vydávat obrovské množství energie na to, aby vlastně udržovaly vysoké reakční teploty, které by potom udržovaly vysoké reakční rychlosti. A k tomu se vyvinul, nebo k tomu existuje proces, kterýmu se říká katalýza. Všichni jste o něm slyšeli. Co je katalýza teda? Tak, je to vlastně nějaká boční reakce často, která může být buď jako fyzikální nebo chemická, která v rámci té dané reakce mezi dvěma látkami nebo cokoliv do té reakce vstoupí, nějakým způsobem pozmění ten reakční mechanismus, změní to, co se tam molekulárně děje, vychází, ve většině těch katalýz vychází nezměněná, tady tahle ta boční látka, věc, něco, prostě ten katalyzátor, vychází nezměněný na konci a to, co udělá, je, že zvýší rychlost té reakce. Zvýší jenom její rychlost, nezmění žádným způsobem termodynamické parametry té rovnice. To znamená, a zase je to něco, co většina z vás pravděpodobně slyšela v chemii už dřív, to znamená, že nemění pozici, kde je rovnováha pro tu danou reakci. Když to řeknu jako prakticky vzato, tak když máte reakci, která proběhne bez katalyzátoru, tak ve výsledku dostanete stejný poměr reaktantů a produktů na konci té reakce, až doběhne, jako když tam přidáte ten katalyzátor. Ten poměr na konci bude úplně stejný, až na to, že ta reakce s katalyzátorem proběhne rychleji. Někdy mnohonásobně rychleji. Jo? Takže nemění se termodynamické parametry, zůstávají pořád stejné. Změna Gibbsovy energie se nijak přidáním katalyzátoru nemění, ale to, co se mění, je rychlost. Katalýza z hlediska chemie začala být zkoumána, nebo byla vlastně objevena někdy v první třetině 19. století a potom v průběhu 19. století se vyvíjely různé modely nebo různé teorie katalýzy, které by dokázaly popsat, co se tam vlastně teda jako děje, proč ta katalýza funguje. A asi ten nejvlivnější model a dodnes používaný model katalýzy, s ním přišel švédský chemik Svante Arrhenius plus nějací kolegové, kteří ho předcházeli. A ten model, mimochodem Svante Arrhenius je taky docela známý v tom, že už v roce 1898 předpověděl klimatickou změnu, vlastně vypočítal, jak velký vliv oxid uhličitý má na teplotu, respektive na skleníkový efekt. A ty jeho výpočty v tom roce 1898, kdy to publikoval, v podstatě velmi přesně sedí do těch dnešních modelů, to, co teda oxid uhličitý přesně dělá. Takže už před 124 lety jsme věděli, co nás čeká. Svante Arrhenius přišel nebo prostě dovyvinul model nějakých předchůdců, který v podstatě říká, že při té reakci, libovolné reakci, představme si, že jsou to dvě molekuly, které spolu reagují, ale principiálně to může platit pro cokoliv dalšího, že při té reakci v podstatě těch dvou molekul nejprve dojde ke vzniku nějakého přechodného stavu, kde ty dvě molekuly se třeba dostanou do dostatečné blízkosti nebo vytvoří nějakou přechodnou polomolekulu a tenhle ten přechodný stav se potom rozloží na produkty. To, proč je důležitá katalýza nebo proč je důležité zvýšení teploty pro zvýšení rychlosti reakce, je v tom, že vznik toho přechodného stavu vyžaduje nějaké dodání energie. Zase, jsou reakce, kde ten přechodný stav může být úplně minimální, ale prostě představme si to jako obecný model. To znamená, když začneme, představme si, že jsou to třeba dvě molekuly, budeme se dívat na změny Gibbsovy energie v té reakci, čili je to podobný graf, jako jsme viděli včera. Takže začneme, když začínáme těmi reaktanty, tak začneme na nějaké úrovni Gibbsovy energie.
Potom se ty dvě molekuly dostanou teda do nějakého toho přechodného stavu, dojde k přechodnému zvýšení Gibbsovy energie, to znamená, ten děj není spontánní z termodynamického hlediska. A potom se ten přechodný stav, který teda přechodně zvýšil Gibbsovy energie toho systému, rozpadne nebo prostě dá vznik produktům nebo produktu, které v případě, že se bavíme o termodynamicky spontánní reakci, tak mají zase nižší Gibbsovou energii než ty původní reaktanty. Tohle je možná něco, co už jste viděli dřív, tady tenhle ten graf, ale pak ho použijeme k vysvětlení něčeho dalšího. Jinými slovy, my si tady pak můžeme najít změnu Gibbsovy energie pro tu celou reakci, pro tu výslednou reakci. Ta nám říká, v tomto případě je záporná, takže nám říká, tahle reakce spontánně proběhne. Ale zároveň vidíme, že nějaká další energie, nějaké další množství energie se tomu komplexu molekul, když se bavíme tady třeba o dvou molekulách, se musí nejdřív dodat, aby se vůbec dostali do toho stavu, ze kterého potom ty produkty můžou vzniknout. Dává to smysl? Super. Jenom zvedněte ruku, jestli jste viděli tenhle graf. Většina z vás už asi jo. Jasně, super. Jo. Takže tohle je nějaký model toho, jak fungují chemické reakce, velmi obecně vzato. A na to právě navazuje katalýza nebo model katalýzy, který v podstatě říká, že katalyzátor je schopen nějakým svým působením snížit tu aktivační energii. A tím pádem zvýšit rychlost reakce. K tomu popisu vlastně závislosti rychlosti reakce jednak na teplotě, ale taky na té aktivační energii pomocí tohohle modelu Svante Arrhenius přišel s matematickým popisem tady tohodle téhle závislosti. Ten matematický popis je čistě empirický, je to prostě pozorování z praxe, jo, z experimentů, takže to nebylo v té době založeno na nějakých jako molekulárních principech nebo něco dalšího. A v podstatě to, co Svante Arrhenius s tím přišel, je, že zjistil závislost té rychlostní konstanty, kterou tady máme ve všech těch typech kinetik, pak ještě když tak dovysvětlím, aby vás to nezmátlo, a přišel s tím, že ta konstanta závisí na nějaké další konstantě, Arrhenově konstantě, nebo závisí, a potom na tady tomhle exponenciálním členu, který má v sobě dvě proměnné, čili tohle je konstanta, Eulerovo číslo, univerzální plynová konstanta, je to R. Jo? A pak tady máme vlastně dvě věci, které můžeme měnit za určitých okolností. To je jednak teplota, to jsme si řekli, čím vyšší teplota, tím rychlejší reakce. Jo? Když si to pak celý v hlavě přechroustáte, tak to tak funguje doopravdy. A ta druhá věc, kterou principiálně můžeme změnit, je tedy hodnota té aktivační energie. A tu právě dokážeme měnit pomocí katalýzy, pomocí katalyzátu. Jo? Čím je nižší ta aktivační energie, tím bude ta rychlost té dané reakce vyšší. Jo? Jenom si všimněte, že tenhle ten vztah, tahle ta Arrhenova reakce, vám jenom říká hodnotu té rychlostní konstanty. Jo? To znamená, neříká vám nic o tom, jak pak závisí dál ta rychlost na koncentracích reaktantů, tak jak jsme si předtím řekli. Jo? To znamená, ten řád té reakce může být různý a to, co vám ta Arrhenova reakce říká, Arrhenova rovnice říká, je hodnota té konstanty. Ano. A ta Arrhenova konstanta je stejná pro jakoukoliv reakci? Není, ta je specifická pro reakce a je zase empiricky nějak jako zjištěná, změřená. Ano. Dostaneme se k tomu, já budu mluvit teď, celý zbytek přednášky bude o enzymech, jo, takže řeknu, jak to přesně funguje, ale znova jenom chci zdůraznit, to, co nám říká tahle rovnice, je jenom hodnota té konstanty pro tu naši danou reakci. Neříká nic o tom, jakého řádu ta reakce je. Jo.
Takže klidně může být záviset, prostě mít konstantu a pak záviset ještě na dvou reaktantech nebo i na třech reaktantech. I dokonce takovéhle jako reakce existují. Jo? Takže to s tím nemá nic společného. Ta Arrhenová rovnice říká prostě vztah mezi tou konstantou, teplotou a aktivační energií. Plus je tam teda schovaná nějaká ta Arrhenová konstanta, která něco říká o tom, co se tam děje, ale nevíme úplně přesně jak. Tak, to je obecná teorie katalýzy a tu teď použijeme k tomu, abychom pochopili, jak fungují enzymy. Máte někdo dotaz tady k té teorii? Nešel jsem tady nějak jako extrémně do hloubky, ale snad ty základní principy mohly být jasné. Navíc většina z vás už to viděla tohle. Ano. To, co zjistíme z téhleté rovnice, je, že rychlost závisí na teplotě a na aktivační energii. Jo? Protože pro danou nějakou konkrétní reakci to A bude konstantní. Jo? Pro tu jednu danou reakci my změříme, že A je tolik a tolik a tím zůstává stejné. Ale s čím my můžeme pohybovat, je teplota a případně ta aktivační energie pomocí katalyzátoru. Jo? Takže tohle je prostě sice pro danou reakci dané, ale tohle můžeme měnit. Ještě nějaké další dotazy k té teorii katalýzy, ano? Ne, rychlost je daná tím, jak rychle nám vzniká produkt nebo jak rychle mizí reaktanty. Jo? To je definice rychlosti. Samozřejmě závisí to na tom, jak rychle se sráží ty molekuly, což závisí na teplotě, jo? Protože zase včera jsme si řekli, že teplota nám říká něco o nějaké kinetické energii částic, nějakým trochu komplikovaným způsobem, jo? Takže na tom to závisí, ale rychlost je definována takhle, prostě jak moc nám přibývá produkt. Jo? Tu rychlostní konstantu? No, to je nějaká konstanta, kterou násobíte podle toho, jakého řádu ta reakce je, tak násobíte koncentrace těch reaktantů nebo ne? Jo, to závisí na tom druhou reakci, to vyjadřuje jako ty částice, jak se tam zrádí. Ano, podle Arrheniovy. Jo, děkuji. Je to tak, jo. Super. Takže celý tenhle ten úvod, kromě toho, abyste nějak dostali obecný vhled do katalýzy, tak slouží k tomu, abychom si teď mohli v tom zbytku přednášky říct o enzymech. Enzymy, všude v učebnicích je napsáno biologické katalyzátory a to je přesně to, co jsou. Čili jsou to katalyzátory v biologických systémech a jsou to až na úplně málo výjimek, jsou to proteinové molekuly. Více či méně komplikované a větší či menší proteinové molekuly fungují jako enzymy. Těmi výjimkami tady z tohohle pravidla jsou enzymy nebo biologické katalyzátory založené na nukleových kyselinách, protože nukleové kyseliny, zase spousta z vás už to slyšela, jsou taky schopné katalyzovat reakce díky své struktuře. Dokonce existují nějaké jako hypotézy, že dřívějšími katalyzátory byly právě nukleové kyseliny a teprve potom se vyvinuly proteinové katalyzátory. Neříkám, že to tak je nebo není, ale pořád si v buňkách ještě dodnes neseme tady tyhle ty takzvané ribozymy, to znamená enzymy založené na ribonukleové kyselině, které pořád ještě některé funkce v našich buňkách zastávají místo proteinů anebo ve spolupráci s proteiny. Například ribosom, kde se přepisují nukleové kyseliny do proteinů, tak využívá právě části nukleových kyselin, například. Takže většinou jsou to proteiny, často jsou to obrovské proteiny a funkcí enzymů je tedy urychlovat reakce, které by za normálních okolností a za biologických teplot kolem, řekněme, nebo mezi, nevím, 10-30 stupni, kdy ty metabolické děje probíhají u většiny organismů, by probíhaly příliš pomalu. Co přesně ty enzymy dělají, si řekneme potom ve druhé půlce, ale teď jenom, a zase jsou to věci, které pro většinu z vás jsou opakování, ale jsou docela důležité. Enzymy jakožto speciální katalyzátory, které jsou vlastně přesnější, specifičtější než ty katalyzátory, které jsou obvykle používány, doteď byly používány třeba v chemickém inženýrství nebo v chemické syntéze,
jsou specifičnější proto, že mají mnohem komplexnější strukturu a ta mnohem komplexnější struktura jim umožňuje být extrémně vybíravý, specifický. Jednak co se týče substrátů, se kterými tu reakci nebo jejich reakci katalyzují, a samozřejmě taky co se týče té typu té reakce. Když si vezmeme třeba klasické chemické katalyzátory, tak častým chemickým katalyzátorem je třeba nějaká kyselina. Jo, kyselá katalýza nebo zásaditá katalýza je něco, co se prostě používá všude možně. Jo, při výrobě mýdla se používá zásaditá katalýza jako co se děje při výrobě mýdla, co to je za reakci? Je to hydrolýza, jo, hydrolýza katalyzovaná většinou jako nějakou zásadou, samozřejmě může být taky kyselá hydrolýza, ale proč to zmiňuju? Pro tu kyselinu, kterou použijete, nebo zásadu, hydroxid sodný, nebo cokoliv, co tam prostě použijete, tak je úplně jedno, nebo je téměř jedno, jaký ester hydrolyzujete, prostě bude hydrolyzovat jakýkoliv ester, jo, jim to úplně jedno. A navíc ta kyselina nebo zásada je schopná katalyzovat spoustu jiných reakcí. Jo, může, tady to může být hydrolýza, někde jinde to může být prostě esterifikace jenom na druhou stranu, ale může to být nějaký jiný typ reakce, který úplně bez problému ta kyselina nebo ta zásada bude katalyzovat. U enzymů tohle tak není. Většina našich enzymů jsou fakt jako extrémně specifické pro jeden konkrétní substrát a jiného substrátu si ani nevšimnou. Tím neříkám, že tohle platí u všech enzymů. Je spousta enzymů, které jsou jako promiskuitní a jsou schopný katalyzovat nebo vzít si a metabolizovat spoustu substrátů, ale některé naopak, některé enzymy jsou extrémně specifické a stačí, abyste změnili nějaký jeden vodík někde a už to prostě nebude fungovat. Jo. Zároveň jsou teda specifické pro danou reakci, obvykle. Jo. Zase některé enzymy jsou schopné katalyzovat více než jednu reakci, ale většinou to tak není. Takže tohle je ta substrátová a reakční specifita, které jsou velice důležité pro to, aby náš metabolismus běžel tím způsobem, kterým běží. Ta poslední věc, kterou řeknu před přestávkou, je, že enzymy nějakým způsobem klasifikujeme. Klasifikujeme podle reakcí, které katalyzují. Ty enzymy jsou klasifikovány do 7 tříd a to jsou třídy, které bychom byli rádi, kdybyste znali, protože v těch dalších dvou přednáškách, kde se budeme bavit více už nějak o reakcích, konkrétních reakcích v metabolismu, tak si k ním vždycky řekneme typ enzymu nebo konkrétní enzym, který tuhle reakci katalyzuje a nějakým způsobem, abychom byli schopni si zařadit, do které té třídy patří. Ty třídy najdete všude možně, takže vám je nebudu psát na tabuli, najdete to celkem jednoduše, máte to i v těch pracovních sešitech, jsou myslím všechny vypsané. Ale jak říkám, je jich 7 od oxidoreduktáz až po translokázy. Pokud ve svém seznamu klasifikace enzymů nenajdete translokázy, tak si je tam připište, je to třída enzymů, která přibyla relativně nedávno, před pár lety, do té doby tam nebyly translokázy. Translokázy jsou enzymy, které přesouvají věci z místa na místo. Celkem asi logicky. Tak, nějaké dotazy k té první části k úvodu. Ve druhé části si povíme už trošku víc o enzymové kinetice a o tom, co vlastně ty enzymy jako reálně dělají. Nejsou-li dotazy, tak si dáme 5 minut přestávku, ale fakt začneme za 4 minuty 3 čtvrtě, takže 41 začneme. Jo? Abych vás nezahltil hned další matematikou, já vím, že teď skoro žádná nebyla, to taky jednoduchý věci, ale tak vložím do toho, co si máme říct, ukázku toho, co vlastně ty enzymy reálně dělají. To znamená jednoho reálného reakčního mechanismu, jednoho reálného enzymu. Protože i moje zkušenost vždycky byla, že se o enzymech mluví velmi teoreticky a popisují se matematicky a řekne se jasně a tam se pak jako nějak to něco stane, ale je docela možná těžké pro vás si představit,
co přesně molekulárně se v těch enzymech děje, že způsobí tu katalýzu, že to, že prostě jsou schopny urychlit tu reakci. Takže vám ukážu, jak reálně funguje reakční mechanismus v enzymu, který se jmenuje karboanhydráza. Slyšel někdo o tomhle enzymu karboanhydráza? Ne. Je to extrémně významný enzym, který najdeme ve většině našich buněk. A je to enzym, který katalyzuje reakci mezi oxidem uhličitým a vodou. Co vznikne? Tak, vznikne hydrogen uhličitán a proton. Vy, kdo jste říkali kyselina uhličitá ve vodném prostředí a ve většině všech možných prostředí je extrémně nestabilní, existuje prostě pár mikrosekund nebo nanosekund a okamžitě se rozpadá na hydrogen uhličitá na proton, takže většinou s ní nijak jako neoperujeme, že by tam byla, jo? Takže většinou to píšeme takhle, že vznikne hydrogen uhličitán a proton. Ta reakce, jako naprostá většina reakcí, je prostě volně vratná, může běžet oběma směry. A i když jste se nepochybně v chemii učili, že když prostě napumpujete, nebo to i znáte, prostě když napumpujete oxid uhličitý do vody, tak se přemění jeho část, se přemění na hydrogen uhličitán spontánně, nepotřebujete žádný katalyzátor, ale ta reakce je pro potřeby živých organismů, pro potřeby buněk je příliš pomalá. Takže si vyvinuli katalyzátor, který se jmenuje karboanhydráza, enzym, který se jmenuje karboanhydráza. A bez něho by naše buňky, uvidíme ho potom mnohokrát různě v metabolismu a potom i třeba ve druhém ročníku ve fyziologii dýchání a tak podobně. Bez tohohle enzymu by ta přeměna z jedné strany na druhou probíhala příliš pomalu a naše buňky, našim buňkám by to prostě nestačilo. Karboanhydráza najdete i všude možně, super enzym, skvěle. Co dělá karboanhydráza? Zaprvé je důležité říct, že karboanhydráza obsahuje nebílkovinnou složku. Obsahuje nějaký koenzym, což je něco, co u spousty enzymů uvidíme taky. Budeme na to mít ještě jako zvláštní přednášku, kde se budeme bavit o koenzymech a jaké koenzymy existují. Ale je to docela častá věc, častá feature, jak se říká, prostě enzymů. Že obsahují nějakou nebílkovinnou složku. Často to jsou nějaké organické molekuly, někdy to jsou i anorganické molekuly, a to je, nebo anorganické jonty, řekněme, což je případ karboanhydrázy, která ve svém aktivním místě obsahuje kation zinku, zinečnatý kation. A ten zinečnatý kation tam není nějak jako volně rozpuštěný, ale je v tom aktivním místě, to znamená v tom místě toho enzymu, kde reálně ta reakce probíhá, tak je fixován, je navázán pomocí koordinačních vazeb na tři zbytky aminokyseliny histidin. Proč je navázán zrovna na histidin? Pro ty z vás, kdo už znáte struktury aminokyselin, což budete za chvilku znát všichni, ale tak proč znamená histidin? Protože je bazický, to s tím souvisí. Má cyklus, ale to s tím zase tolik nesouvisí. Ale ta bazicita nějak trochu, jo. Histidin má ve svém bočním řetězci, za chvilku ještě uvidíme, má nějaký takovýhle cyklus. A jsou to ty dusíky, respektive jeden z těch dusíků, který tam má volný pár, který je vlastně schopen navázat koordinační vazbou ten zinek. Jo, to znamená, tři koordinační vazby zinku, těch tří histidinů drží skrze ty dusíky, drží tam ten zinek. Tahle jako přesné pozicionování nebo přesné umístění jednotlivých částí toho reakčního mechanismu a včetně těch substrátů je něco, co umožňuje právě enzymům
být extrémně efektivní. Když se vrátím k nějaké bazické hydrolýze nebo něco dalšího, tak smícháte všechny ty věci dohromady a čekáte, až se vám potkají, aby teda udělali tu věc, kterou mají, když to prostě dělám jako v chemickém inženýrství. Tady jedna z věcí, co ty enzymy umí a co spousta jiných katalyzátorů prostě neumí, je, že oni si vezmou ty substráty a dají je do jejich jako úplné blízkosti a pak vlastně už je pro ně mnohem jednodušší pro ty substráty, aby zreagovaly a nemusí čekat, až na sebe náhodným pohybem narazí. Jo? Takže to, že všechny ty věci jsou nějakým způsobem přesně v tom enzymu umístěné, je zásadní pro funkci toho daného enzymu. Jakmile bychom způsobili nějakou mutaci v tom enzymu nebo nějaké poškození, které rozhodí vlastně to prostorové uspořádání, tak například tím můžeme změnit substrátovou specifitu, jo? Že začne ten enzym vázat nějaký jiný substrát, protože se změní to uspořádání, anebo třeba přestane fungovat úplně. Tak, máme zinek a ten zinečnatý kation v tom enzymu naváže v první instanci, naváže molekulu vody a protože ten zinek je samozřejmě pozitivně nabitý, tak tu molekulu vody polarizuje, začne si přitahovat elektrony z té molekuly vody a destabilizuje v podstatě jednu z těch vazeb mezi kyslíkem a vodíkem. Jo? Dovedete si to představit? Jo? Tady je pozitivní náboj, takže si tahá elektrony z toho kyslíku. Tím pádem chybí ty elektrony tady v té pro tu vazbu s vodíkem a tím se tahle ta vazba destabilizuje. Ten destabilizovaný vodík si přichytí zase z jiné části toho aktivního místa enzymu, si přichytí další molekula histidínu. Pardon, další postranní řetězec samozřejmě histidínu. Který vypadá prostě nějak takhle. A tenhle ten dusík si ten proton přitáhne k sobě. To souvisí s tou bazicitou toho histidínu. Jo? Bazicita v tomhletom případě je schopnost si prostě přitáhnout ten proton. Nebo v tuhle případě vodík. Jo? To si nemusíte všechno obkreslovat, to jako z toho vás nebude nikdo testovat, jo? Ale jako když chcete, klidně si to nakreslete, ale to je spíš, abyste si vůbec dokázali představit, co se v tom enzymu jako děje. Tak, tohle způsobí, že tenhle ten proton se odtrhne a naváže se na ten histidín. A co nám tady zbyde? Zbyde nám tady hydroxidový anion. No, já to budu kreslit všechno do jednoho obrázku, jak to nemusel překreslovat furt znova celé. Jo? Takže proton se naváže sem a tady zůstane hydroxid. Reálně v tom enzymu v karboanhydráze to není takhle jednoduchý, protože tenhle ten histidín, který k tomu potřebujeme, je příliš daleko od toho zinku na to, aby si utrhl ten proton přímo. Ale to, co reálně v tom enzymu je, že mezi touhle molekulou vody, která je navázaná na ten zinek, jsou ještě tři další molekuly vody a ty si předají ten proton takhle jedna druhé, až to předají potom na ten histidín. Jo, takže tam ještě jsou vmezeřené nějaké další molekuly vody, ale to nás teď nemusí jako až tak úplně trápit. Tak, máme tady hydroxidový anion a hned vedle, a tady je zase důležité to uspořádání, hned vedle si ten enzym drží molekulu oxidu uhličitého. Jo, takže hned ve blízké vzdálenosti s tím hydroxidovým aniontem je oxid uhličitý. Já jsem ho teďka tady nakreslil, že mezi tím histidínem a to tak není, jo, to by nefungovalo, ale snad si rozumíme. Co ten hydroxidový aniont udělá je, tady má záporný náboj, tady máme částečný kladný náboj, takže ten hydroxidový anion napadne ten uhlík toho oxidu uhličitého, naváže ho na sebe, já nebudu kreslit ty intermediáty, pak když tak se na to klidně mrkněte, a ve výsledku přijde další molekula vody, která celý ten systém v podstatě znova zregeneruje za vzniku bikarbonátu a tady znova se dostane ten hydroxidový anion.
Teď vidím, že si to možná nedokážete úplně představit, tak já vám to možná nakreslím jedno po druhém. Možná to nakreslím takhle. Nakreslím ten bikarbonát takhle, tak vám to možná dává lepší smysl, jak se ty věci navážou společně. Jo? A prostě ten další proton pak tady ještě přijde z té vody a tady zase naváže zpátky ten hydroxid a může to takhle běžet furt do kolečka. Ano. On ten druhý proton je spíš tady z téhleté vody, která jakoby je ta druhá reakční. Vy prostě začnete s jednou vodou, ale ta tam vlastně zůstává. Ta tam pořád jako tou vodou, kterou jsme tady začali, ta tam vlastně, nechci říct, zůstane, protože ona se potom vymění za tuhle vodu. Jo? Ale jako jeden proton je z téhle vody a druhý proton je z téhle vody. Takhle bych to řekl. Ano. To je další extra histidín. Prostě představte si, že tady máte prostě tu obrovskou molekulu toho proteinu, která má, nevím, 150 aminokyselin a 100, tohle jsou tři histidiny na jedné části a tady je další histidin někde úplně jinde. Ale potom v tom aktivním místě jsou všechny blízko u sebe. Jo? Ale to neznamená, že jsou nějak za sebou v tom řetězci. Nemusí být hned za sebou v tom řetězci. Tak to je jenom pro představu z jedné z možností enzymové katalýzy. Zase ta reakce by proběhla i bez katalýzy, ale museli byste prostě čekat, až se OH- v roztoku pH 7, kolik jich tam je, těch OH- v roztoku pH 7? 10 na minus 7, jo, to není žádná vysoká koncentrace. Jo, takže prostě máte nějaký oxid uhličitý, který tam rozpuštěný, musíte čekat, až se najdou a narazí na sebe a mají tendenci zreagovat. Jo. Co ten enzym udělá je, že si vyrobí v tom konkrétním místě si vyrobí ten hydroxidový anion, hned vedle je oxid uhličitý a nechá je spojit dohromady. A zase vezme další, vyrobí hydroxidový anion. To znamená, v tom místě je ta koncentrace vlastně nekonečná, nebo je prostě jedna, jsou vše hned u sebe, proto ta reakce probíhá mnohem rychleji. Znovu zdůrazňuju, katalýza nemá vliv na rovnováhu. To znamená to, jaký ve výsledku, ať už v přítomnosti toho enzymu nebo nepřítomnosti toho enzymu, jaký dostanete poměr oxidu uhličitého a vody a bikarbonátu a protonu, na to nemá ta katalýza vůbec žádný vliv. To vám prostě řekne výpočet Gibbsovy energie. Pomohlo vám to trošku si představit, co enzymy dělají? Samozřejmě tohle je jenom jedna z možností. Těch enzymových katalýz a enzymových mechanismů existuje obrovská spousta. K některým se ještě dostaneme v těch přednáškách, ale většinou vám je říkat nebudeme ty konkrétní enzymové mechanismy, takže pokud vás to zajímá, tak se dají najít na internetu nebo v učebnicích, jo? Ale prostě bylo by to možná trochu příliš komplikované u každé reakce říkat ten mechanismus. Máte k tomuhle nějaký dotaz? Ne. Dobře. Nemám úplně pocit, že vám to k něčemu pomohlo, ale třeba v budoucnu si to už nějaký představíte. Fajn. Ta poslední věc, kterou chci říct k enzymům, ale ještě bude chviličku trvat, je enzymová kinetika. Jsme si říkali o nějaké obecné kinetice, ale kromě toho, že prostě teda víme nějak obecně, jak měřit rychlost chemických reakcí, tak nás taky zajímá, jak se to vztahuje k té enzymové katalýze, respektive jak můžeme měřit aktivitu enzymu nebo na čem závisí aktivita nějaké dané enzymem katalyzované reakce. Když si vezmeme nějakou enzymovou reakci a představte si, že uděláme ten experiment, že chceme zjistit, na čem rychlost té dané reakce bude záviset, tak
Nepochybně víme, že bude záviset na teplotě, to jsme si řekli, to platí v obecné chemické kinetice, prostě tak to je, že čím bude vyšší teplota, tím ta reakce proběhne rychleji. S tím ale, že samozřejmě pokud se bavíme o proteinových katalyzátorech, tak v jednu chvíli dojde k denaturaci, k poškození, nevratnému poškození toho proteinu a už žádná reakce probíhat nebude, takže tam máme nějaké úzké rozmezí, nějaké optimum teplotní, ve kterém ten enzym bude probíhat, bude fungovat dobře. A v rámci tohohle rozmezí, když zvýšíme teplotu, tak ta reakce bude probíhat rychleji. Jo? Takže na teplotě nepochybně závisí. Ale to, co si biochemici nebo chemici všimli, že taky rychlost té reakce závisí na koncentraci toho daného substrátu. Není to nijak překvapivé, čím je větší koncentrace substrátu, tím je větší pravděpodobnost, že si ho ten enzym najde a že s ním může teda tu reakci provést nebo respektive tu reakci katalyzovat. Je to něco intuitivně srozumitelného? Fajn. Když bychom ten experiment teda udělali, že bychom měnili koncentraci substrátu a sledovali rychlost té enzymem katalyzované reakce, tak u většiny enzymů, ne u všech enzymů, a u většiny enzymů dostaneme nějakou takovouhle závislost. Je to teda závislost, že na začátku ta rychlost stoupá relativně rychle a potom ta rychlost toho nárůstu reakce klesá se zvyšující se koncentrací substrátu a dalo by se říct, že když se na to podíváme čistě matematicky, tak někde v nekonečné koncentraci substrátu bychom dosáhli nějaké maximální rychlosti a dál už by to prostě nešlo. Čili ta rychlost nebude stoupat do nekonečna, ale v nekonečné koncentraci substrátu dosáhne nějaké maximální rychlosti. Tohle je pozorování, které prostě lidi udělali, když měřili rychlost enzymem katalyzovaných reakcí v závislosti na koncentraci substrátu. K tomuhle pozorování, zase neplatí to pro všechny enzymy, jo, ale pro hodně z nich to platí. K tomuhle pozorování potom vědecký tým Michelise a Mentenové vytvořili model, matematický model, jak by teda mohla, proč je ta závislost zrovna takováhle. A ten model se dodnes používá jako model kinetiky velké části enzymů. Zase neplatí to pro všechny enzymy, ale pro velkou část to platí docela dobře. A říká se tomu kinetika Michelis-Mentenové nebo rovnice Michelis-Mentenové. Jak na to přišli, nebo jak oni uvažovali nad tím matematickým modelem toho, co se děje v tom enzymu? Oni si představili, že na začátku máte volné molekuly enzymu a volné molekuly substrátu. A tyhle ty volné molekuly v roztoku na sebe samozřejmě naráží a občas při tom, že na sebe narazí, tak dojde ke vzniku komplexu nebo k navázání toho substrátu na enzym a vzniku komplexu enzym-substrát. Takže nějaká vratná reakce na komplex enzym-substrát. V tom jejich modelu oni předpokládali, že jakmile vznikne ten komplex enzym-substrát, tak dojde velmi rychle k katalýze té reakce a ke vzniku nějakého produktu. Jinými slovy, ten vznik toho komplexu enzym-substrát je pomalejší, než potom ta samotná reakce, která nastane, jakmile všechno je na místě. Jo? To je nějaká matematická představa toho, jak by to mohlo fungovat. Jo? Na základě tohoto modelu, který teda, jak říkám, pro většinu enzymů vlastně docela slušně platí, tak vymysleli tu rovnici, svoji slavnou. A ta rovnice, já vám nebudu ukazovat, jak je to odvozené, ale v podstatě je to odvozené od rovnováhy, od téhleté rovnováhy, to znamená od rovnovážné konstanty tady té první části té asociace. Pro ty z vás, kdo vás baví matematika nebo něco, tak si to klidně najdete. To odvození je fakt triviální. A ještě se k němu dostaneme ve třetím kurzu z trošku jiné strany. Já tam vám pak ukážu, jak je to odvozené, ale teď to není úplně asi nutné. Nicméně došli teda k modelu toho, jak funguje enzymová kinetika. A ten model vypadá nějak takhle. Čili ta rychlost reakce enzymem katalyzované pro tenhle model závisí na jako parametru na té maximální rychlosti, k tomu se ještě dostanu. Další konstanta, která tam je,
je tady tohleto KM, což se jmenuje Michelisova konstanta. Chudák Mentenová nedostala žádnou konstantu, dostala všechno Michelis. Michelisova konstanta. A tady tohoto S v závorce hranaté je koncentrace substrátu. Takže vidíte, že ta závislost na koncentraci substrátu není nějaká úplně jednoduchá. Proto taky tvar té křivky je tady takhle, zvláště není to nějaká přímá úměra, ale je to nějaká komplikovanější křivka, která je popsaná právě tímhletím výrazem. Tuhle rovnici chceme, abyste znali. A nejenom abyste ji znali, ale abyste taky rozuměli, co tam přesně znamená. To Vmax, čili maximální rychlost, kterou dostanete ve chvíli, kdy koncentrace substrátu je nekonečná. Já vždycky říkám, jasně, v tom matematickém popisu se dostanete, V se bude rovnat Vmax až ve chvíli, kdy S je nekonečno. Reálně, když budete dělat to měření s nějakým reálným enzymem, tak samozřejmě do té Vmax se dostanete mnohem dřív, než v nekonečné koncentraci substrátu, což samozřejmě nesmysl, té nikdy nedosáhnete, ale dosáhnete té maximální rychlosti ve chvíli, kdy vlastně ten enzym zahltíte, kdy toho substrátu je tolik, že už nezvládá vlastně navazovat nic dalšího a je všechen zahlcený substrátem, což reálně nastane dřív, než když jako jste v nekonečnu. Ale ten matematický popis nám říká, že Vmax dosáhnete až při nekonečné koncentraci. Klidně si to tam můžete dosadit a zjistíte, že to opravdu platí. Jo? Na čem závisí Vmax? Závisí na teplotě, to jsme si řekli. V rámci nějakého rozmezí, kde ten enzym je schopen fungovat a nezačne denaturovat nebo ztrácet nějaké svoje vlastnosti, tak v rámci tohohle rozmezí, čím vyšší je teplota, tím vyšší je rychlost té dané reakce. Zase to vyplývá z té obecné reakční kinetiky, jak jsme si řekli na začátku. Vmax taky závisí na tom, kolik toho enzymu tam máte. Čili bude záviset na koncentraci enzymu. Čím máte víc enzymu, tím samozřejmě bude větší Vmax. Dává to smysl? Jo? Čili pro danou koncentraci enzymu je nějaké Vmax, ale když zdvojnásobíte množství enzymu, tak to Vmax prostě půjde nahoru. Pravděpodobně se zdvojnásobí. Jo? Samozřejmě Vmax taky závisí na tom, o jaký enzym se konkrétně jedná. To znamená, enzymy, které jsou schopny tuhle tu část té reakce udělat rychleji, tak budou mít vyšší Vmax než enzymy, které ji dělají pomaleji. Jo? Pro daný systém s danou koncentrací enzymu a s danou teplotou je to Vmax parametr, je to konstanta, která se nemění. Dává to smysl? Super. Tam byl dotaz vzadu, ptejte se. K té se dostaneme ještě. Jo? Takže Vmax je nějaký pro danou koncentraci substrátu, danou teplotu, pro daný enzym, je to konstanta, ale samozřejmě se mění potom v závislosti na koncentraci, teplotě a typu enzymu. Co je ta Michelisova konstanta? Michelisova konstanta je definována jako, a to je taky důležitá věc, na kterou se rádi ptáme a jsme rádi, abyste ji pochopili, protože to je trošku složitější než ta Vmax. Michelisova konstanta je definována jako koncentrace substrátu, při které ta rychlost katalyzovaná enzymem dosáhne poloviny maximální rychlosti. Jinými slovy, když si vezmeme, tady je Vmax lomeno dvěma, a z toho vyneseme odpovídající koncentraci substrátu, tak ta se bude rovnat Michelisově konstantě. Jinými slovy, Michelisova konstanta má jako svoje jednotky koncentraci. Je to koncentrace substrátu. Pochopili jste všichni, co je Michelisova konstanta? Jo, je to koncentrace substrátu, při které rychlost té dané reakce v tom daném systému dosáhne poloviny maximální rychlosti. Zase vy, kdo jste v pohodě s nějakou algebrou, tak když si to dosadíte do toho, že prostě koncentrace substrátu se bude rovnat Km, čili místo koncentrace substrátu si tam dáte Km, tak vám vyjde, že V se rovná Vmax lomeno dvěma.
Jo? Takže to vyplývá z té rovnice. Jo? Tahle divná definice Michelisovy konstanty vyplývá z toho matematického popisu. Jo? Ale zapamatujte si, protože to, co je důležité, je, že Km je koncentrace substrátu za nějakých podmínek. Co nám ta Km říká? Zatímco Vmax prostě jsou nějaké základní vlastnosti toho enzymu a teploty a tak dále, koncentrace, tak ta Km nám něco říká o, zjednodušeně řečeno, o afinitě toho enzymu k substrátu. Mohlo by to dávat docela i smysl, protože afinita je ochota vázat, jo? Příchylnost, jo? Afinita. Jo? To znamená, že enzym, který rád váže ten substrát, má k němu velkou afinitu, tak bude stačit nižší koncentrace substrátu, abychom dosáhli stejné rychlosti. Naopak u enzymu, který není moc jako schopen vázat ten substrát, nemá k němu vysokou afinitu, tak potřebujeme vyšší koncentraci substrátu, abychom dosáhli té stejné rychlosti. Dává tohle smysl? Z toho vyplývá, že čím je nižší Km, tím je vyšší afinita toho enzymu k substrátu. Jo? Znova, Km je koncentrace substrátu, při které dosáhneme půlku Vmax. To znamená, když ta Km je nižší, tak to znamená, že půlku Vmax dosáhneme už při... Já jsem to tady nakreslil blbě, přes téhle křivky to samozřejmě není, jo? Ale kdyby ta křivka vypadala takhle, jo? Tak to znamená, že ta nižší Km, že dosáhneme Vmax lomeno dvěma při nižší koncentraci substrátu, tím pádem afinita enzymu k tomu substrátu je vyšší. Ano? No, může se zvednout, protože to je jiný enzym, který dělá úplně jinou věc. Jo. Ale v případě, že ne, v případě, že Vmax je stejná a jediný, co měníme, je ta afinita, tak Vmax bude stejná, ale dosáhneme té Vmax lomeno dvěma při nižší koncentraci substrátu. Ale samozřejmě, jo, může to být enzym, který má oba ty parametry jinak. Jo? Ale když je to jenom jeden parametr, tak v podstatě tím měníme jenom afinitu k tomu substrátu. Jo? Lze si prostě nějakým způsobem představit, že prostě Km nám říká, hodnota Km nám říká, jak snadno ten enzym váže substrát. To znamená, říká nám něco o téhle půlce toho procesu. Zatímco Vmax nám říká něco o téhle půlce toho procesu. Zhruba. Jo? Není to tak úplně přesně, protože některé ty věci se prolínají, jo? Ale prostě Vmax říká v podstatě, jak rychle je schopen se ten ES komplex přeměnit na produkt a samozřejmě enzym. Jo? To nám říká víc ta Vmax. Zatímco Km nám říká, jak dobře je schopen ten enzym se substrátem se asociovat a vytvořit ten komplex substrát enzym. Je to srozumitelné, co tenhle ten model Michelis-Mentenové popisuje a jak je konstruován matematicky. My se k němu ještě dostaneme v jedné přednášce, kde si budeme říkat o nějakých inhibicích, tak si to ještě jako procvičíme to pochopení tady tohodle. Jo, ale základu to nějak dává smysl. Mrkněte se, jestli máte čas a chuť, tak se mrkněte na to odvození té rovnice. Je to fakt překvapivě jednoduchý a třeba pokud máte rádi matematiku, tak vám to může pomoct pochopit, co se tam děje vevnitř. Jenom tak, že čím vyšší je ta Michelisova konstanta, tak tím vyšší je afinita toho enzymu? Ano. Čím vyšší je Michelisova konstanta, tím nižší je afinita enzymu k substrátu. A opačně. Poslední věc, kterou chci zmínit a už je opravdu poslední, protože vidím, že už jste úplně takhle brzo ráno, už jste úplně vyřízení. Je koncept alosterie. Alosterie. To slovo je z řečtiny a znamená
jiné místo, no, cizí místo, jiné místo, cizí místo, něco takového. A Alloster je, popisuje fenomén, při kterém, řekněme, aktivita enzymu nebo rychlost enzymem katalyzované reakce je ovlivněná nejen vazbou substrátu, což jsme viděli tady, ale je ovlivněná také vazbou nějakého dalšího ligandu, nějaké další chemikálie prostě, jo? V velmi širokém slova smyslu. Čili máme enzym, ten má nějaké svoje aktivní místo, jo, tady je nějaké aktivní místo, kde se ty věci dějou. Jeho kinetiku nám popisuje krásně Michaelis Mentenová, jo? Ale tenhle ten enzym má někde jinde, proto allosterie, někde jinde, má vazebné místo pro nějakou ještě další molekulu a vazba téhleté další molekuly ovlivní, je schopná ovlivnit rychlost té reakce. Jo? Takže nedíváme se na závislost jenom na jedné věci, ale začne tady být závislost na nějaké ještě druhé věci. Tahle ta allosterická, často je to regulace, je hrozně častou věcí u nás v metabolismu u našich enzymů. Většina enzymů v metabolismu je regulována pomocí toho, že někam mimo aktivní místo se naváže něco jiného a ovlivní aktivitu toho enzymu. Buď ji zvýší, což jsou nějaké aktivátory, anebo ji sníží, což jsou nějaké inhibitory. Jo. Velmi často to takhle funguje, že prostě jsou enzymy regulovány navázáním nějakých jiných molekul, nebo třeba nějakou postranslační modifikací, jako je třeba fosforilace, že se naváže fosfátová skupina na nějakou aminokyselinu a ta prostě změní fungování toho enzymu. Tohle je tedy allosterie, allosterická regulace nebo allosterické enzymy. A teď řeknu něco, co doufám, že vám moc nezamotá hlavu, protože jsou to jako, patří to pod stejný termín, ale je to trošku něco jiného. Existují taky enzymy, které tady tahle ta druhá věc, ta druhá molekula, která se váže na to allosterické místo, může být ta stejná molekula, ten stejný ligand, jako se váže do toho aktivního místa. Čili oboje bude substrát. Jo? Není to tak vždycky, ale takovéhle enzymy existují. Za chvilku vám řeknu příklad jednoho takového enzymu, který takhle funguje. Jinými slovy, ta kinetika té reakce nebude záviset nějak jako jednoduše, takhle, jak jsme si ukázali, na vazbě jedné molekuly toho substrátu, ale bude najednou záviset na vazbě dvou molekul toho substrátu, nebo více molekul substrátu. Tomuhle procesu se říká kooperativní vazba, nebo kooperativnost toho enzymu, že ten enzym je kooperativní. A poznáme ho většinou podle toho, že ta křivka závislosti rychlosti na substrátu není takováhle hezká křivka podle Michaelise Mentenové, ale že vypadá sigmoidální. Vypadá nějak takhle. K tomu samozřejmě existuje nějaký matematický popis, tím se nebudeme zabývat, protože je o něco složitější než ten popis Michaelise Mentenové. Ale, a to je úplně poslední, ne, už to není poslední věc, my máme spoustu času. Ale bude to poslední věc. Ale jsem nemusel tak spěchat s ním. Ještě budeme mít teda čas na otázky. Jedním z enzymů, byť se budete možná divit, že tomu říkám enzym, ale jedním z enzymů, který má tuhletu kooperativní vazbu a tahle kooperativní vazba jeho je naprosto zásadní pro naše přežití, je hemoglobin. Hemoglobin je protein v červených krvinkách, který váže kyslík, všichni víte. A hemoglobin se skládá vlastně ze 4 podjednotek, a každá z nich je schopná navázat kyslík. Vtip je v tom, že navázání té první molekuly kyslíku na první podjednotku hemoglobínu ovlivní schopnost těch ostatních podjednotek navázat taky kyslík. V podstatě zvýší tu jeho afinitu. Jo. Takže ta závislost vlastně saturace, já to teď říkám jako hodně dopředu, my si to pak ještě budeme říkat detailně, ale vlastně závislost toho, kolik kyslíku má hemoglobin navázaný na koncentraci kyslíku, nemá kinetiku Michaelis Mentenové, ale má tuhle sigmoideální kinetiku. A ta nám vlastně umožňuje, abychom ten kyslík, aby naše buňky dostávaly kyslík a zároveň si ho brali z plic, tak, jak potřebujeme. Kdyby měl tu sigmoideální kinetiku, tak to nebude fungovat. Kdyby měl tu klasickou Michaelis Mentenové, tak to nebude fungovat. A i tady ta kooperativní vazba kyslíku je naprosto zásadní.
Takže kdybych to měl jenom jako říct, protože s tímhle konceptem alosterických enzymů většinou, když si to přečtete někde v učebnicích nebo tak, tak je to matoucí, protože to vlastně splítá dohromady dvě věci, které sice spolu nějak souvisí, ale nejsou úplně totéž. Jo? Takže první koncept, který patří pod alostery, je alosterická regulace. Něco jiného se naváže někam jinam na ten enzym a ovlivní jeho parametry, ovlivní jeho aktivitu. Jo? Může to být inhibitor, může to být aktivátor. Velmi častá věc v regulaci. Jo? Speciální případ je, když tady ta druhá věc, co se tam váže, je taky substrát, který potom ovlivní vazbu těch ostatních substrátů a tak podobně. Tomu se říká kooperativní vazba nebo kooperativnost. Projeví se to tím, že máme tu křivku závislosti rychlosti na substrátu sigmoidální a ne tady takovouhle jako, nevím co to je, parabolickou, hyperbolickou. A má to význam u některých typů enzymů, jako je hemoglobin nebo některé další proteiny, které prostě váží kooperativně ty substráty a tím pádem se změní ty jejich parametry a funguje to podle nějakého jiného modelu. Není už to model Michaelis-Mentenové, ale podle nějakých jiných modelů, kterým se nebudeme zabývat. Tak, budete se s tím setkávat, s tím slovem alosterický a někdy ho budou lidi používat v tomhle smyslu a někdy ho budou používat v tomhle smyslu, tak jenom abyste dokázali tyhle dvě modality té alosterie pochopit, že jsou to dvě trošku odlišné věci, i když principiálně jsou jakoby stejné, ale chovají se trochu jinak. Tak. Dotazy. Ano. Svým způsobem je to tak, jo, ale budeme to ještě probírat mnohem detailněji. Jo. Já jsem to teďka jenom chtěl říct jako příklad proteinu, který všichni znají a který funguje kooperativně. Jo. Ale ty detaily si budeme říkat potom v nějaké další přednášce. Ano. Jo, dotaz je jednak na Fentonovou reakci. Fentonová reakce je trošku něco jiného. To je katalýza pomocí železa rozkladu peroxidu vodíku. Ale když se bavíme o oxidaci hemu v hemoglobínu, jakmile zoxidujete hem v hemoglobínu, dostanete methemoglobín, který není schopen vázat kyslík. To znamená, tam žádná vazba kyslíku nebude. Neváže kyslík. Máme ještě čas, klidně se doptejte na věci, které vám nebyly jasný. Ne. Afinita enzymu nebude měnit Vmax. Afinita enzymu bude měnit KM. A kdybych měl dva enzymy, které třeba jako čistě teoreticky fungovaly stejně, podle stejného mechanismu, a týká jeden by měl větší afinitu, tak to nezvedne. Nezvedne to Vmax. Jo? A vysvětlím proč. Vmax je rychlost v jaké situaci? Ne maximální koncentrace, ale přesně tak, je to nekonečná koncentrace substrátu nebo enzym je v tu chvíli úplně saturován. Je úplně všechny vazební místa jsou obsazený substrátem. V tu chvíli je úplně jedno, jakou má afinitu. Protože prostě všechno je saturovaný. Jo? To znamená, Vmax nezávisí na afinitě, ale závisí, teď to trošku neříkám přesně, jo? Ale závisí hlavně na tom, jak rychle je ten ES komplex schopen se přeměnit na ten, řekněme, EP komplex nebo prostě produkt a enzym. Jo? To znamená jenom na tom, jak rychle proběhne ta věc vevnitř. Jo? Ta afinita v tom nehraje vůbec žádnou roli ve Vmax. Jo? Proto ty dva parametry jsou prostě na sobě nezávislé. Jo? Jsou to dva nezávislí parametry, které popisují. Protože kdyby byly závislí, no, tak nemusíme mít dvě konstanty. Prostě dáme jednu konstantu a jenom to něčím vynásobíme. Jo? Takže to jsou dvě nezávislé konstanty, které popisují parametry toho daného systému s enzymem.
Dobře, nebudu vás tady trápit, abyste museli sedět až do přestávky. Doufám, že vám to nějaký smysl dává. My se k tomu budeme ještě vracet a bude když tak šance se potom doptat a třeba dovysvětlit si nějaký věci. Jo? Tak jo, díky.